Čauky mňouky na zem lidi, zdraví vás i na dev a vítám vás u konečně pořádný první části na to 25. výročí hry Resident Evil. Jestli jste teďko neslyšeli o Resident Evil, tak od včerejška už se nejspíš musí všichni slyšet, o co vlastně jde. No, o co vlastně jde, to ještě tak se nevíme, ale dneska to zjistíme, nakousneme to. A pomůže nám k tomu tady ten první díl konspirace Umbrella Resident Evil. A kdo by jiný vás měl tím dělem provést, než samozřejmě já i na dev do jiný samozřejmě. Takže celý náš příběh začíná v Raccoon City v roce 1998. Já vím, prosím vás, abyste tady zase netali za slovo, že tady nějaký chytráci budou říkat, že hra je z roku 1996. To já vím taky, prosím vás. Ale vyhrává se to v roce 1998, tak ať tady máme jasno. To tam pak na začátku té hry uvidíte v příštím videu. Radši nebudu říkat zítra, protože jak jsem zjistila, než se to prostě celý sestřihá, teda co bylo to, sestřihá se to rychle, a než se to prostě exportuje, než se to prostě dá na ten YouTube, to je dvakrát prostě nějaká čekací doba. Takže nemůžu říct, jestli to bude přesně zítra, nebo jestli to nebude třeba v úterý náhodou. Nebo možná ve středu, pokud teda teďko dneska není pondělí a tuto video jsem tam místo neděle nedá v pondělí. Ale nebudeme si to tady zbytečně komplikovat a vrhneme se na ten příběh, nebudu přece chodit kolem horký kaše a vlejt něco jiného okolo. Tyjo, zadaš se? Já vím, jak se kolikrát rozemelu, ale už dost! Jdeme na věc! Takže náš příběh začíná v roce 1998 v Raccoon City, kde se tam prostě objevuje nějaká záhadná vražda, a není to jenom záhadná jedna vražda, ale je to rovnou 11 vražd a celý to začíná v květnu, takže celou dobu v pohodě. A pak ten květen začal a bum ho. A tak tím pádem tým SARS, který spolupracuje s tou rakouskou policií, má takovou schůzku a různě spekuluje o tom, co by to mohlo být, a diagnostika odpovídá tomu, že jsou to nejspíš kanibalové, protože na obětích jsou otisky lidských zubů. Takže co by to mohlo být? Možná protože, že by to mohl být terorismus dokonce. Nebo nějaký kmen, co prostě lidojedů, co takhle vyjídá lidi zkrátka. No vyjídá. Nevím, jestli je to správně slovo, řekl bych, že je to asi tak na místě. A souřadnice těch obětí toho místa odpovídají právě místu poblíž Spencerova sídla. Umbrella ta jim to zajistí, to je vlastně farmaceutická společnost, která se jako tváří, že prostě tě vyrábí nějaký ty léky a všechno se jako o nic vůbec nejde. No jo, jenomže, co se pak později dozvíme, co ta Umbrella v tom má vlastně za pikle a za různý plánečky, že to nebude jen tak nějaká vzájku farmaceutická společnost. Což je celkem ironie, že já jsem prostě člověk na tu spravedlnost a ty tady mám triko záporáků. No, to je jedno. To se vyřeší až později. Prostě to budu snad moc nějak ty trika prostřídat, ale o to tady nejde. A tým, počkat, já budu nešel kere, kere. Jo, tým Bravo. Ten se tam prostě vydá to nějak prozkoumat. Všechno, zatím nic se neděje. Všichni si myslí, bůh, jak se to hned nevyřeší ten případ. Jenomže pak nějak přestanou komunikovat, přestane být kontakt a to už právě jde do akce tým Bravo. Což je Joseph, který to později za chvíli schytá, takže si tam moc dlouho nezahraje v takovým pomyslným filmečku. Kapitán Albert Wesker, Barry Burton a všemi fanoušky Resident Evil, oblíbená dvojice Chris Redfield a Jill Valentine. Všichni si myslí, že je to nejspíš nějaká nehoda, že se to prostě opraví, bude to v cajku, ale my moc dobře víme, že to by chtěli moc po Resident Evil, aby to bylo takhle jednoduché. Vždycky zatím bude nějaká vyšší moc, nějaká vyšší síla, že to nebude celý všechno je tak jednoduchý. Tady nejsme v reálném světě, tady jsme hezky v Resident Evil a Resident Evil to bude prostě takhle a ne takhle jednoduše zkrátka. Pak teda Joseph narazí jenom na ruku se zbraní, takže nejspíš těho je někde rozstřelen na kusy poblíž. Ten, než se naděje, toho rozdávou psy, ale ne taky leda jaký psy. Zkrátka si představte
psí kost, asi takový otočáka nejspíš, nebo dobrmen, to většinou bývají tyhle ty hyeny. To jsem se právě posledně lekla. Já takhle jdu, vidím vrčánka a už se lekám, protože nikde nikdo, žádný chlap, žádná ženská v tu chvíli zatím. A já úplně jak byla zblbnutá, zjadíme, jak to prostě člověk čte a prostě se úplně zažrává, do toho něje. Tak začne mi krapit mimo a já říkám, Ježiši Kriste, pomoc, jsem brzednila. A pak se tam objevila ženská a bylo všechno v sajku, tak nic, jenom taková menší příhoda. A vtip je v tom, že nemají kam utéct, psi je začnou nahánět a nejbližší úkryté místo je právě Spencerovo sídlo. No a tam to právě celý ten děj začíná v té hře. Ale nebá, na hru se ještě nevrhneme, musím to prostě zkrátka probrat, jako bysme byli ve škole. Cože, jaká škola? Prosím vás, jako abych to nějak odříkal, aby to tam prostě všechno bylo. Chris se teda jako první vydá na ten průzkum, aby zjistil, co se tady vlastně děje. A už se setká s tím ghoulem, jo, abyste pochopili, co jsou to ghoulové. To jsou vlastně lidi nakažený tím T-virusem, který uniknul z té podzemní laboratoře, jak to tam ta vodnož, White Umbrella, ty umbrely zkoumali. A nějak unik ten virus se prostě všechno zmutoval. Ghoulové ty se proměňují po několika dnech a jsou to takový zombíci, které jsou jakože rychleji, zdají se v podice zastřelit několika ranama do hlavy. Což Chris tomu nejřív nevěří a myslí si, že je to nějaká nemoc. Což pak ale záhy zjistí, když právě uvidí jednou ghoula, jak si pochutnává na poručíku i Kanetovi. Počkat, přemýšlím, říkám s těma jménama, to bude krapet horší, až dojde na druhý díl, ale to je v celku, to se musí dohrát. Doufám, že jo. To pak v té hře zjistíte, prostě je to fajn hodně podle té hry, přesně podle prvního dílu. Já jsem to podle toho vyhrála a celkem to šlo, takže ono to funguje jako taková příručka. No, jenomže pak se nějak zamknou dveře a Chris se nemůže vrátit. Tak se teda vydej potom nějak pomrknout Jill s Barry. No. A když se teda pak vrátí do hlavní haly, veskrz mizí, i když ovšem, člověk, co čet knihu, tak ví, že Wesker se mezi tím schovává na balkóně a přemýšlí, jak jsou vytřískat peníze, protože on totiž spolupracuje s Umbrellou a tam prostě řekla, že když zakryje stopy a ještě pár, co se spozaví, že mu za to dají prachy a takhle. A on přemýšlí, jak se prostě dostat do té podzemní laboratoře, zakryt stopy, aniž by musel hejbnout prstem. Pak teda narazí na Barryho a schválně mu řekne to, protože ví, že má v rodině nějaký problémy, že Umbrella prostě jak se unést a bůh ví co ještě. Tak tím pádem zahraje na city a je tím pádem Barry na jeho straně. No, Western členové SARS mezi tím hledají unikovou cestu, zadní vchod a jak se prostě Western dostat pryč, ale zároveň odhalí to tajemství. Což zatím Chris mezi tím narazí na Rebecca Chambers. To já v první chvíli, když jsem to prostě viděla, tak já jako nějak vůbec nevěděla, jak tam ta Rebecca vlastně figuruje. Což je nakonec jediný přeživší z toho týmu Alpha. Nějaká prostě bioložka, která tomu rozumí, co vlastně ten T-virus celý všechno je. A pak zjistí, že je tam nějaká ta kytka a jak se prostě rychle proměňují masožravka. Ježiš, to je pak ještě horší. Když vy se prostě pohybujete v nějakém světě, kde jsou všechny mrtvoly a pak ještě takhle zjistíte, že jsou tam nakonec nějaký velký kytky masožravky, tak koukáte na strop a ježišmarja, ať po mně neskočí, prostě taková ta panika. No, nakonec se teda všichni nějak sejdou v tom podzemí a Barry na to přijde, že je vlastně Wesker ten hlavní záporák, no. Ale jestli se jim to pojede, jak vůbec utečou z toho sídla a jestli to celý vyrší nebo ne, to už se dozvíte v tom prvním dílu hry. Nemůžu vám to tady samozřejmě říct celý, protože pak by neměl vůbec cenu ten první díl hrát. Takže nazdar a uvidíme se zase příště a už se si ponoříme do té retro zábavičky prvního dílu Resident Evil z roku 1996, takže nazdar.